Pretože pán Kraus je tak veľký sympatiák, že som nemohla žiť z nej. No já jsem momentálně 3 měsíce šťastně single a se svými předešlými partnery jsem se seznámila různými způsoby. Od letadla až po bar. Zkoušela jsem online seznámky, když jsem žila v New Yorku, ale byla to katastrofa, takže už nikdy víc. Cítím se příjemně, trému nemám. A jenom je jedna jediná věc, která mi jakoby brání v tom, abych byla 100% ve své kůži, a to je to, že mám cca 3 hodiny v puse nový zub. Takže ten mě trošku trápí, ale jinak se cítím fakt příjemně.